To potom zještě, půlku máte zpět. Na jaký jste mapě kluci? 50 quick cap NA. Keď chceš zavržet, no, tady jsou aj darty. Já jdem teda za náš mapu. Jsou tady darty. Tak jim to vyhážem, ne? Už trajačíňaní jsou tu tým pádom už. Vezmu flašku. A tohle. Ještě jednou, kamže pro ty darty mám skočit. Spirité, můžeš prknout do té bedny ještě? No. Já jsem tam dal něco, co jsem tam našel, to asi je k hovnu, viď? Jo. Takže já to vyhážu, ať to tam nemají. A tohle. Potěž bys mal vědět, že jsou tě exoskelety, jak nevím, ne? Já už jdu, tady jsem postavil ten jeden náš. Jo. Venku, jo, protože jo. Vevnitř to najde. To je jedno, kde, tak kde nemusíme, tady ma projdeš exoskeletem. Tady má to dveřem a projdeš exoskeletem. Ten treba dát bacha, aby ho nezavral vnitř. A my ty darty máme někde v bedně nebo v čem to máme? Ne, exoskelety jsou někde nahoře. To za Evorim asi. Pojďme. No, zatím Silurem, co přijel. Teď stojí tam jeden a náš a tady na vrchu. Ty darty mám taky vyházet, nebo je to mám nechat? Kde je ten zastavěný rupu camp? Ten tamhle, nalevo. Jak je ten malý zastavěný rupu camp, tam jsou dva exoskelety. Doufejme, že jsou tam náboje. Jsou, ty exoskelety už jsou otevřené. Je dobré. Už je vykraftěný, venku. Já jdem pro darty, víš. Ale tady, no tak si to doplňte a já vám donesu další. Ten Číňan utíká. Tak si ten exoskelet vemte, doplňte, já jdu pro další darty, už je tam postavený exoskelet. No tak je tam doplňte. No, dobré, ale počúvajte, nenechajte ho zavřít ho v té místnosti. Ten čo pojde s exoskeletom, treba dát bacha na dvere. Tady Gevilko, kam utíkáš? Sarač, zavěsený jsem. Kukuřice. Já ji vyhážu, anebo ne? Četko vyháž. Kam chcete darty? Do exoskeletu, zatím Silurem. Který přijel. Tenhle je pravda. Který tam je druhý. Počkej, všechny to můžeš dát vevnitřku. A to potřebuji pro ně tam dojít. A ten to už je taky prázdný, kdo to vyprázdnil? Nevím, postavil nohu na to, dalšího postavil nohu. Tak už není svůj nohu. Postavit. Nohu postavit může, nezabrání nám už ničom, my jsme tu bez velkera v tomto momentě. Okej, to děkuji, že co se stalo. Ale tam pak zkuste tu, toho Dafetu bednu, kdo jdete s tím skeletonem. Já jakože nechápu, co se stalo, já jsem seklý. Tak vystup? Ne, nešlo právě, že vůbec vystoupit, dobré, už tady. Já jsem ti dokopal. Jo, dík. Tak to je dobré, dobře zabugované, já nevidím, že jakože chodím s tím exoskeletem. Ale tady si vemte ty Hellfiry. Dejte mě šipky. Jo, pro šipky. Počkej, tu mají uvažet všetko otvorené z té bejsky. Tady jsou ty Hellfiry, 300 shardů, když si to nechcete. To jsou Spirited Arty. Jsme out. Počkej, je to v těch bednách nic nebylo, nebo se to už vylutili? Tyčky, Fiberstone. Tyček tu je plno. Tyčky! Tady jsem je vyhodil ven to na zem. Kamen chyba. Ale ještě ten, to bys tam mohl nehat toho Firefly, aby jsme mohli mať zablokované ty dvere. Ne? Takticky. To přijel další Silur. Nech to šel plný. Co to jako někde vyrábí silury nebo co? Vypadá to. Kolko máme my silurou, ale. Přece si kolko musíme Čína. Hlavně, že se ale neodvážia to vnútra běhnout, ty vole. Na straně Číně. No tak nechápu, on si myslí, že nám strašně zablokuje, ale my si sem dojedeme s druhým Volkrem. A ten hlavně nebude tentokrát ještě. Aj vody! Ale jako on si sem jezdí se silurama, kteří jsou restriktnutí na lídři a ten jeden už se transferuje do lobby. Tak za chvilku se možná i spohněme s tyhle toho. Já jdu tam. Hele, tyhle to může odjet rovně dopředu.
Jo, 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 může, teraz může. Jo, skvěle tomu zrovně vodí. Jeď! Věď. Couvnout a dopředu může. To lava, no. No. Rozhodně se může hýbat, oni nás pouštěj. Nebo jestli nepouštěj, nevím. Počkej, oni tady jsou třetí Číňani? Trásu teraz. Traja. Teď už se nehne. Víme ho, nevíme ho dozvolač. Ale tak ho otáhneme těma balistama. Týpek vylezl. Fukes. Teraz keď potlačíme, keď jsme už není seknutý a potlačíme ho aj s fukárom, ne? Otlačíme ho, to si hura. Bo ak ho otlačíme, tak jsme za vodou. Dobře, to tam pravoši na logo. Couváme. Hoď to kam půjde. Počkej, good luck je tady. Tady jsou good luck, to jsou úplně inačí, vole. Nemám je, energii, ale mohl bych blízko. Podívej, dostal jsem to z toho, jedem. Lol. Jsme uvolněný, jo? Vlko, rychlo presto! Krupáč teda, spirit. Kurva, dostal se do vnitra. Na stiletu, všechno odnošené. Dostal se do vnitra i za stiletu v tom. Tam byly ty základní nějaký, tam byly. Tady. Píče. Někde na zemi. Co je špatně? Jsme pryč? Dej. Dobrý. Kde je hajzo? Ne, tady není. Loď jsme zachránili, máme s ní odjet. Není tady, Fresto hento, Fresto vylutil ma, čo? Vylutil ma Fresto, čo? Počkej, projdu. Ej, bacha s tým tingim, jo? Zase sa budu premiestňovať s tými... ...dlubosťom. Nic není v těch koloně, bude tam vůbec. Takže jsme vylutili, co jsme potřebovali. Fresto, loot mal vylutil, či? Já jsem mrtvej. Jo, tak zoberem si svoje věci, jo. Bacha jeden na Dinginu, jo, s tím silurem. Hovorím, Dingy dajte do boku. On se teraz budu snažit zase zaseknout četky naše volky. User in your channel, time down. Já nevím, ale Dinga ještě stále na šampe. No? Jirka je ten s Dingou. Aha. Jo, mám tu Dingu a to teraz, takže bacha na obě dva lodě. Já ho jdu zaseknout, já mu tam jdu postavit barikády. Jinak na naši... Spirite, do Česky jsem ti dal desert, no, máš tam deserty, no. Kde je? Kde najdu krumpáč? Nějakej. Jedírko. Tady není ani jeden, ty vole. Tak se k tomu vyložím. User entered your channel. Řídíš na styli, to není safe jenom, jo? Pro jistotu, to byste viděli, já jsem tam prostě vodem dal jednoho toho balistu, abychom to mohli zkusit. No. Ivory, můj wingsuit si zobral. Já ho mám, jo, já si ho zobral. Oni se snaží zastavit tu díru tím silurem. Já Vlko. Je dobrý jméno. Vlko. Tak nemají smůlu. Cože? Doběhneš pod nohami. Díky. A když ty... O, to jsou moje věci. Ty nohy může to odendat, víš, totiž. Jirko, zdrhej. Ale bacha dostává nohu před toho, už to nedostaneme žádný další stroj, jo? To je jedno, máme tu Firefly, máme tu exoskeleton, nic víc nepotřebuje. Přeče, tady to nevím najít. Jsem to sere. On si myslí, že to pomůže, nepomůže. Našel jsem 6, stačí to? Co 6, Dreadwoodu? No, už nevylezu ven skoro, ty vole. 10 potřebuji. Ustřílíme nohu. Nemáme bolty. Máme se tva bolty na to, aby jsme tady otevřeli ty bedny. No. Ne. Nic? Ještě? Jo. Kdo se tam látí venku? Ne, Fresto mi kope, aby mě prokopal ven. Přes ty nohy, vole. Můžeme potlačit. Co tu můžeme zničit, aby z toho patika? Kámen? Já teda se už vážně dostat. Mejte jen z bednu. Chtělo by to... Ustřelit mu nohu, no, nemáme... Jo, třeba mu ustřelit nohu, no. Máte někde ty, že mu to ustřelit? Nic tady, v těchto bednách asi fakt nic není, ty vole. Máš to, všeruje u sebe? Nemám, to je kámen prostě. Já nemám krumpáč, já jsem ho na siletu toho nenašel, prostě. Udělat si. 700 kamene. Já jsem chtěl udělat díru z prdy, víš? Máte 700 kamene?
Hej, jsou v čestě. Ale jako upřímně řečeno, ten liquid fuel je tady škoda nechávat, ne? Moment, já skočím. Nebo jako ono to je stejně jedno, stejně bude ten vibe, jo, tak. A na stěle tu mám návštěvníka. Jo. Bude noc. Keramické pětně, v té lehké místnosti. Tady, spirite, na mě. Robě, už tam aj desert, miluji, tam máš, udělej ty šípky. Bude tma, jo, dávaj tě pacha. A dobré, kecu. Dobrý, až ho. Hledáme co? Já líknu, jestli si ke mně pánšu dojít. Hledáme co? Pode mnou jsou darty, začněte od nás. O, jenom bordel, já to vyhážu. Jirko, bacha na dingu, jo? Darty do mě, darty do mě. Jsem aj bych otevřel tady ještě ty jednu českou kontrolu. Ještě tak kdo po mně střel. Pojďte do mě naládovat darty a otevřít tady tuto čestku za rohem. Tak až ke mně pojď, nemám jich moc tam. Jirka si čili kouru. Jak tě na zem? To je bomba, který Takže jsme se naučili, keď budeme vědět, kde jsou čínské bejsky, o polnoci činěnou farmit je nejlepší. Takhle si představit. Na stěnou. Máme iba dva ohníve, čo? Hellfairy. Jo. Tam byli, no, vodní. Ale ještě něco zajímavého. Chcete ještě někdo darky? Dobrý, na stěnu. Tady do té hlavní podiště. Já vím, já musím to. Co ti je bedně s kvalitou, tam čo má autistolkové stroje? Dobré. Jerem bomby. Musím jich sypat. Ty už jsi vzal spirite toho všechny, nebo jste vzali všechny, ty darty. Já tady pode mnou ten petlí. Já myslíš takhle mega basic, jo, a on tady má jako jedno farmo. Taky mohlo, ne? A to je probu. Na stůle to vysučiňaní. To je to skoro jeden. A dejme tomu keramiku, co se nám bude chtít. A zbytek bych tam nechal. A se ráno zdělat. Co jste našli? Což byla spirit, co jsem udělat. Počkej, a já se chci koupit. Ne, tak to, tak to řekněte, nemusíte se všichni. To je hezký. Raz, čo dva, tři, tam čtyři, jsem? Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. 3500, skoro 3500 airbagsů. A kolik, ale jaká kvalita? Nula. Já je škoda. Ale to je dobré. To bude juicy, to bude juicy. Co mám dát, ty věc. Je to bobertéž, jak vtf. Když bychom vyházeli už. Máme tady nějaký... Dobre, já začnu střílet do toho... Pravá horná, či pravá horná? Shadow je to open, ta bedna. Tak jeden je tam. Můžeš pravou horní nebo pravou spodní, to je jedno. Pravá horná. Ale já už dělám ty, za chvilku budu mít bolty. Ale. OK. Potřebujeme ještě na něco ten exoskelet? Na tu bedinku dole. Už no však, to já vím právě, proto se ptám. Už iba na pár čestě. No. Aleši, potřebujeme na něco ten exoskelet? Ještě otevírat tu místnost první velkou. Až však tam se Jirko odpálí. Nebo teda tu malou, jak jsme tam... Jaký chceš odbouchnout? Ty už otevřené. Já se odbouchnu. Vězím. A tady toto. Pošli všichni pod velkým místem. Já ho pomáhám. Sundej sigir, jo? To je jedno, že jo. To je v tom machu. Já je to teď vybuchovat, jdeme. Můžeš se hnout? Já můžu. Vybuchovat vlastně. Nevybouchnu. Bucho. To nepadlo to nějak efektivně. Nic to neobralo, no. Nic no, skoro. Můžeš otevřít tu small bednu, prosím.
Jo, tady ty bedničky nebo tešky. Typik se snaží posunout spiderem Dinku. Kde je Dinka? Ok, špatné zprávy, já se tady má neprorubu. Tak nejde, tak otvorme tě posledné česky, hotovo jsme. Ne, já tady má neprojdu. Musíte postavit nový. Trafíš ho, ne, tak já dotevři no, tu smlou česku. Nový, nový se už nepostaví, protože no, Ivory išel preč. Jediné, co můžeme zkusit, dojít s Dingou. Piča, to jsem přesně nechtěl, vole. Dojít s Dingou kubejské a zkusit ho peknout. To je jediná možnost, co můžeme zkusit. Urvi tomu tu nohu nalevo. Další spider jde kubejské, jo, bacha, aby vás nezamkl. Aj si lurně. Ne, tu druhou. Aby se to otočilo, chápeš? Můžeme dojít do chalanu. Máme celkom dost. Jo, já chci jenom to malo bedno, to je všechno. Tam budou looty, kámo, jak svině, tam budou nomád kloty. Bacha už je tady. On ten blbec ne... Tady. Tady. Tam v té díře, tady je ta díra. Tak, jeden je vyřešený. Nevím, co bude, ale něco chci asi robiť s tím stylem. No. Vidíte harpu? On tě chce natlačit spátky. Ty to ničíš tu bednu? Volko má jednu harpunu, no. Normálně dej tor. Máte harpunu? Dej tor Marcelín. A jeden, Volko. Spirit, já ti hodím, ale tu máš na zemi. Já už pozdělám vodil s Spiderem, já mu tam to přitáhnu. A jdi a rupuvaj, že tam byli. Kde jsou riaditka? Já tam nemůžu vlézt, ale protože tady vlavo dole pod tým. Vlavo dole tam jsou. Pod veda schodou. Rukovajny jsou pryč. Tak stýle to znova. Je zase za to? Jo, to už neprojde. Já si tam nevlezu, protože tady je fucking vole. Tady je fucking Firefly. Je asi to nehal otvorené všetko. Kolik máme ještě těch dartů? Kolik máme ještě těch dartů? Je, jde do basky. Oši. 16 ironových ingotů, kolik 47. Bereme. My like. Já jsem to říkal, kamo, a v té bedně jich bude víc. Nevidím, a dostávám hity, jo. Dobrý. A proč jsem u sebe nic nemám? Bye bye. A ještě tu bedinku? A tohle bylo jenom 20 modů, spíš ty spider bys popal. Jestli se ti to podaří, ten Dafe. Jde to? Nevidím tam, nevidím kam střílí. Počkej, já to zkusím se podívat. Pojďte ze stileta přenášet ty věci, šup, ať to máme zase. To má furt lock. Mám je za tebe, máš. Bacha. Jo, hitu to. Dobré, co tam je? Open, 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 je to open. Jdu tam. Tak co v tom je za poklad? Ty vole! A je to tam. To tam je. Nic, to je prázdný, vole. Dobre, tak pojďme prenášať a pojďme peš. Dafe, na toho spidera. Cože? Letí na bejsku. Já se s tadyma nedostanu, to nevyjdu. Aha. Drhá. Spirite, bober si tam Earthwax. Mám. Tady, ne, z té adventsky. Dívej, jestli tam má padne 98 z Earthwax. No. Já no, musím zapít, mám můj wingsuit, jebanec. Jde k styletu, jo, ten Číňan, bacha. Od vlka. Prenasledujem ho tu. Ne, zastavuje. Ok, je tak je na střeše. Dafe, bych ještě po otevírat bytky tě bere. Já nemůžu, já se s tama nedostanu s tím exoskeletem. Můžem udělat novej? Nemůžem, není to Ivory. Jedině ho možná zkusit peknout, jestli to vyjde. Peknout a vypekovat ho venku.
stopnu. No do toho, do toho. Do Farfly. Jo, jo, jo. To možná šlo. Tam je ale ta balista fucking, ale. A tam je Volkris moving. Musíme mu ujebat nohy tomu Fireflyovi. Já s tím popojedu. Ne, tam je Volkris moving, bude to na foundationech. Jo? Urvi mu nohy. Ok. Přinu ještě nejste ztrata, ne? No, blíž. Nevím, čo je v kargu. Jsem seknutý. To jde? Jo, už to jde. Může to pohodě rychle, lebo... Tak už to jenom nějaký gíry provází. Vlastně vody jdem zůstat. Prostě vody jsou rychle, máme. Ok. Marcel, je tu ještě někde? Hlavně musíme ty šipky dát do pryč, odsaď. Hele, mám tady 223 dartů, kam si má? Hoši, kam si to má dartama? A nech je tam. Tady jich je asi 2000, ty jo. Spirit, ty jsi to vyšel? Mhm. Ale to mě jakože, můžeš říct jako je. Já jsem to vybuknul nahoru. Ok, Dingle odchází. Dobře, choď, choď. Máme už iba jedného nakýrovaného Číňana, toho ale přesně tady ma neprojdeš, vystup. Pěkná prac. Mám tam být české stolu s tím stiletem? To je úplně. Další bedny? To není už trochu greedy? Tam bylo nic nejde. Čekaj, jdu nahoru, já jsem to tam jenom vypekoval. Tady byla skrytá místnost, tu jsem rozbil. To byla skrytá bedna, kde byl ten. Neviděli jste někdo toho Číňana? Máš podivný představy. Ne, iba divný humor. Ne, iba trapný humor. Já jsem ho trefil! Jirko, máš ho na půl rány. Papiši, Jo, keramika. Ale tady, jo, ty jsou otevřené. Za 56 keramiky. 40 armádu. Já ho dopo potýrám. Nech si on děbeš popu. Neexistuje. Jo, jo. Já jsem z našich prvých v pití jak těž dvouhodinový záznam, jsem to musel na hodiny. Ček ty vole, jsme klan, jeden klan a radíme tady kámo týpky, kteří musí zakládat 5 klanů na to, aby vůbec hráli. Aspoň ukáže, jaké dobré jsou exoskelety, no. Pak ještě tady ty... Karty. Zasmá, keby tam hore pri tej base začali... Jo. Co tam je? Lárčiska plná Airbox. Zase? Já jsem ti to říkal, tady to bude úplně totálně lovit. Vole, tak to je Stonks. Stonks, vole. Máš hodně lipo staráno, ty vole. Kam, proč jsme tam šli raidou dřív, vole? Jan, to není Jan, Jirko. A co ti odepsal? Že čích rejdíme a že ano. A že ne, tak... na gear myslím. Nejde tě slyšet. On. Ha. To není to on? Že není online. To je otrava. Kolka čestě tu chyb... Ježiš, to čo tu horu. To je všechno. Jak se dělá autoklik? Nemáme, došlo nám. Jsme na nula. Autoklik, tam na to máš program speciální. Já jsem si dal makro, který se mi furt opakuje, takže jsem nastavil jeden klik a dokud ho nevypnu, tak... A teďka toho Duffe, teďka toho Spidera strakuji. Jo. Kde dáme na toho. Tak rejo. Doufaj, že prejde cez tě dvere, čo jsou jen tak dané. Neprojde. Neprojde, ale prostředí tam musí. Jeden repeater naraz, no to je. Takže myslím, že AirTax už nemusíme řešit takovou věc, to by se ještě na ofiko, to, to, to už do konce se už nemusíme řešit. Myslím, že už nemusíme hrát. Žlouté stiletto, na kopci. Ježiš, takový hovna tady má, ty vole. Co to? Kuchně, na kopci žlouté stiletto.
Když mu rozpadne base camp. Instinct, pryč, žlutý. Pryč, jděte se stát a pryč. Jděte se stát a pryč. A Ringa je tady. Tak zase, já ti doplním a střílej co můžeš. Moc jich není. Moc jich není, jsou asi 2, 3, 4. Pryč se stílete nitře. Jeďte s tím stát a pryč. Velko, Marcia, proč prebordujete? Nefajtěte. Někdo to stíletá. Pojď, fajtí mě. Už se mu rozpadá bejska. Prysním s tohletem, mapy, šup, někdo. Z mapy, skočte z mapy pryč. A myslíš, že vidím ten kopec? Kluci na ringu, na stohleto všichni, šup, dělejte. Snažím dosávat. Jděte, já hlídám jejich stohleto, ať... Šup, kluci na to stohleto. Jo, teď já běžím. Střelej na nohu už. No proto jeďte, já tady to... Tam jedem, ale my budeme střelit. A já budu zkoušet sledovat. Už jsem tu, Reši. Dat. Jeďte do háje. No, nemůžeme, jsme těžký prostě. Pohoum se. Wow. Vrkové, zvedni mě, vlkos. Já jsem buglej ve stiletu, pojďte mi někdo pomoct. Dafé. Ty běž do fukaru. Jo. Máme tři fuknutě, jo. Pojď mi kedy fukač. Já nekvůli to vezmu, počkej. Proč se nepřitáhnu na to skurvený stiletu, ty vole? Co jsi, Jirko? Ne, jsou logici kopeči tohle. Rychlo, alebo zadu sami tu hubku jeden. Jsou bez skřídel na stiletu. Dobre. Ukažne, máme tu baterku, zoberme aj tork, doplním tork. Jeďte mi na sobě, nemáme nic cennýho, tak když tak se celo. Prostě... Tyvo, je zabil ten kokot, vole. Dobrý, ne. To jsem na jeho skoro doma. Já se nemám kde respawnout. Počkej, Jirka? Nebo Dafe? Co? Koukej dopředu, Vlko, musím to... Jo, jdem. Šedo, vyber ten gear. Počkej, fuknem to. Neskáž na to stiletu. First rozad. A ještě. Jdem. Shadow, vyber jenom ten gear, co tam leží. Otačám, fukar. Nevycouvám to ještě tu. Tak necouvaj, otoč se normálně.